malování na kontejner, učení se první pomoci či pořádné sportovní vyžití. Tyto a mnohé další úkoly plnili lužičtí obyvatelé v rámci zábavného odpoledne, které pořadatelé pojmenovali V Lužicích, tady jsem doma, a které cílilo na to, aby se obyvatelé seznámili nejen mezi sebou, ale aby také lépe poznali svou obec. Dneska jsme v Lužicích hráli takovou hru, která se jmenovala V Lužicích, tady jsme doma, a vymysleli jsme tuto akci proto, abychom vylákali naše občany, aby se podívali na různá místa v obci, na kterých třeba ještě nebyli, aby strávili příjemné odpoledne, a protože začíná týden pro rodinu, tak jsme hlavně chtěli připravit příjemné odpoledne pro rodiče s dětmi, a myslím si, podle toho, jak jsem je potkávala, že pozvání přijali a že jsme se všichni příjemně bavili. Zapojila se sportovní hala, místní knihovna, základní škola, skauti, brontosauři, včelaři, římskokatolická farnost, starý kvartír, mateřská škola, na ulici Dobrovolského jsme udělali 3 stanoviště, a to schválně, abychom přilákali občany z nejnovější ulice, do ulice Dobrovolského, a přišli si zahrát s námi. Na Cihelně jsme malovali od rána kontajnery, to malovala základní umělecká škola Dolní Bojanovice, a zpívali děti ze základní umělecké školy. No a v 16 hodin bude vyhodnocení soutěže, přijeli nám zaspívat děti a dospělí Kašpárek v rohlíku Revírval, takže při tom jejich koncertě zároveň vyhodnotíme nejmladšího účastníka, nejstaršího účastníka a nejpočetnější skupinu, tak na to se obzvlášť těším. Obec Lužice ve spolupráci s jednotlivými spolky a organizacemi připravila pro místní zábavné odpoledne naplněné pestrým programem. Po celé obci byla rozmístěna jednotlivá stanoviště, prostřednictvím kterých se do hry mohly zapojit jak děti, tak dospělí. My malujeme kontejnery na bioodpad, které vlastně jsou v Lužicích na různých místech, ale aby to nebyly čisté jenom modré plochy, které by zase lákaly nějaké sprejery a tak, tak jsme si toho ujali z žáky výtvarného oboru základní umělecké školy Dolní Bojanovice a malujeme. Máte nějaké konkrétní témata, nebo si děti mohou malovat, co chtějí? Měli jsme něco jakoby na rostlinné téma, protože jsou to vlastně bioodpady a tak, takže v podstatě květinky, nějaké lístečky, stromky, a pak to vedeme tak spíš, aby nebyly žádné velké barevné plochy, které by právě lákaly ty sprayery, takže necháváme i prostor, protože málo kdy je prostor pro děti, aby mohly na velké plochy se jako rozmarovat, takže je nechávám kreativně, co je napadne. Máme tam aj nějaký takový vesmír a zkoušíme jakoby Poloka a Kandinského a takové inspirační prvky. Co by to bylo za správnou hru bez kousku fantazie a zábavy? Právě tyto prvky přinesly některá stanoviště, která se hemžila kostýmy či promyšlenými úkoly. Na ulici Dobrovolského mohli lužičtí navštívit hned 3 taková místa. Děti si tady můžou vymalovat rybičky, vystřihnout, nebo žabičky. Můžeme jich tady naučit nějakou říkanku, písničku, kvízy tu máme a takový různých odpovědí nebo otázek, které se nás budou ptát. Co tady na tomto stanovišti musí návštěvníci splnit? Tak, my jsme na stanovišti věnované Jaroslavu Dobrovolskému, takže musí ho nejdříve poznat na fotografii, potom rozhodnout o jeho povolání, čím byl, třeba školním inspektorem, že byl učitel, vybírají z kartiček. No a protože on vytvořili metodiku pro učitele z výtvarné výchovy, tak děti hlavně skládají takovou postavičku, takže to mají takové pucle. Jak se jim to zatím daří splnit ty úkoly? Někdy jsou úspěšnější děti, někdy úspěšnější dospělí, ale překvapilo mě, že všichni Jaroslava Dobrovolského poznali. Pořádné poznávací odpoledne se samozřejmě neobešlo ani bez kousku historie, kterou hostům nabídli ve starém kvartíru, či bez trochu toho sportování, které bylo nachystáno na stanovišti ve sportovní hale. Nacházíte se v naší tady krásné sportovní hale v Lužicích, která je nová, postavená nebo skolaudovaná roku 2008, a nacházíme se momentálně v zrcadlovém sále, který je tady využitý na hodně sportovních aktivit, a dneska jsme tady pro účastníky týdne s rodinou připravili takový menší kruhový trénink, aby měli trošku představu o tom, co se tady všechno odehrává tady v tom sále. Tady máme za sebou lano, které je velmi oblíbené v kruhovém tréninku, v podstatě je to zaměřené hlavně na horní polovinu těla, zapojuje to stabilizační svalstvo, potom TRX, ten je takový víceúčelový, kde se posilují záda, hrudník a tak dále. Děti tady mají kotoul,
to mají rodiče jako odpustku, to nemusí jou. A dále pak pneumatika klasická s předpažováním, se závažím a tak, takové prostě různé cviky zapojené na celé tělo, aby to bylo stejnoměrně zapojené v tom tréninku. Jaké úkoly tady zájemci plní? No, když sem přijdou zájemci, tak tatínci a dospělí můžou si prohlédnout tady to vybavení, ty stroje, které tady máme, a můžou se pokusit uhodnout, na co to asi je, co se s tím dělávalo. No, někdy je to zajímavé teda a zábavné. A vevnitř máme výstavu fotografií, tam jsou nejstarší stromy v Lužicích, takže tam zase se pokusí uhodnout, v kterém místě to bylo focené. Pokud sem dojdou děti, tak jim dáme nějaké jednoduché otázky, tady prostě po dědině okolo školy a tak. No a dospělí, pokud mají zájem o historii se něco dovědět, tak jim rádi zodpovíme. Příjemné sobotní odpoledne končilo na Cihelně, kde si hosté poslechli skupinu Kašpárek v rohlíku Revirval a kde byli odměněni za účast ve hře. I když se po celou dobu dešťové kapky pokoušeli o překažení programu, nakonec se jim to nepovedlo a dobré náladě ani tak nezabránili.